Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal v restauraci TGI Fridays na Příkopech. Moje jméno je Mirek Máša a starám se o chod kuchyně, jsem kuchyňský manažer. Dnešní den jsme pro vás vybrali přípravu našeho jídla, který již je 15 let v našem meníčku a je to kuřecí quesadilla. Je to mexický pokrm v kombinaci s takovou severoamerickou kuchyní. Připravili jsme si pro vás ingredience, kdy základem je pšeničná tortilla. Samozřejmě dle vaší chuti můžete použít i různou špenátovou, kukuřičnou, tomatovou a tak dále. Další surovinou potom bude strouhaný cheddar, grilované kuřecí maso, pico de gallo, což je kombinace cibule, červené, bílé, rajčat, citronové šťávy, soli a čerstvého koriandru. Dále máme opečenou slaninu, skaramelizovanou cibulku, kterou si lehce připravíte na másle, cukru, doměka, opec do hněda. A sýr, gouda nebo Monterey Jack. Placku pokud možno nevytahujte moc brzo z balení, aby vám neuschla, na pánvičce by mohla praskat. Do spodní části, do poloviny tortily, si dáme strouhaný sýr cheddar, který rovnoměrně rozložíme po polovině tortily. Nemusíte dávat zbytečně moc, protože je tam hodně ingrediencí a pak by quesadilla byla zbytečně masná. Přidáme slaninu. Opět rovnoměrně rozdělíme po placce, přidáme zeleninu, přidáme kuřecí maso, samozřejmě můžete kombinovat i vepřový, hovězí, avšak vždy mějte maso dobře teplně upravené, protože quesadilla už se bude jenom prohřívat tak, aby se sýr rozpustil. Přidáme karamelizovanou cibulku, opět rovnoměrně rozdělíme. Nakonec dáme druhý sýr. Tak, naplněnou quesadillu přehneme, malinko splácneme, zarovnáme, dáme si rozehřát pánev. Nejdříve můžeme trošku sprutka, aby se nám pánev nahřála, minutku dvě podle síly vašeho sporáku. Pak si malinko potřeme stolní máslem, aby se nám quesadilla vybarvila do pěkné zlatavé barvy. Když je pánev dostatečně horká, můžeme začít restovat. Teď budeme z každé strany přibližně 2 až 3 minuty opékat. Mezitím, co se nám quesadilla opéká, můžeme si říci něco, co je vhodným doplňkem. Vhodným doplňkem máme zakysanou smetanu, čerstvé guacamole nebo pico de gallo, které už jsme přidávali do quesadilly dovnitř. Vhodnou omáčkou je také rajčatová salsa. Teď si placku otočíme. A budeme péct z druhé strany. Quesadillu už máme z obou stran upečenou, a tak si ji můžeme vyndat a nakrájet. Dáme na vhodnou krájecí desku. A zde již máte naši kuřecí quesadillu, kterou jsme pro vás teďka připravili, ale zavítejte do naší restaurace na naše další věhlasné pokrmy, jako jsou třeba hamburgery, stejky a grilovaná žebírka.